Vernisáží výstavy obrazů vyvrcholilo v Mostě již 15. malířské sympozium Barevný Benedikt. 12 umělců jeden týden tvořilo v areálu na okraji města svá díla. No, radšej na velké plátna. Někdy to dokonce se dá spravit rychlejšie než malé plátno. Říká výtvarník, který na Benedikt přijel ze slovenských Topolčan. Nebyl na sympoziu jediným cizincem, dorazil také malíř z Mexika. Spousta sympozií vznikne a po pár letech zanikne, tady se to opravdu drží. Díky panu Čepelákovi, který má opravdu jako do toho tu energii a dává do toho všechno, co může. Romana Křelinu inspirovalo k namalování jednoho z obrazů, aktuální meteorické hemžení. Představuje Perseidy, to mě napadlo vlastně, že jsme tady byli v okamžiku, kdy se něco dělo na nebi a zkrátka někdo to mohl pozorovat v té přírodě víc, někdo míň. A měl jsem vyloženě inspiraci, jak jsem v plenéru můžu malovat venku, tak jsem měl tu inspiraci vlastně si tuhle událost nebo to dění namalovat. Most se někdy možná objeví i na některém z obrazů slovenského umělce. Příběhem toho přesunu kostola, tak to je velký příběh, tím by som se rád inspiroval možno do budoucna. Alebo jazera samozřejmě, veľa zelených ploch, veľa prírody. Sympózium bylo ukončeno výstavou děl zúčastněných umělců, včetně jejich nových výtvorů. Vždycky se to zavedlo tak, že se udělá po tom sympóziu vlastně výstava a na té vernisáži, na tom zahájení vlastně každý výtvarník odprezentuje, co tady vytvořil a kromě toho třeba ještě prezentuje věci, které si přivezl z domova a dáme to do nabídky, do nějaký aukce, aby si mohli i diváci příležitostně něco odníst, pořídit si obrázek. Na vernisáži se prodalo 50 obrazů. Jsem moc rád, že je to tradiční akce Barevný Benedikt, už sem skutečně patří. Dneska to je 15. ročník a já jsem moc rád, že se jim můžeme zúčastnit formou podpory. Jsem rád, že to má vlastně nejenom ten umělecký, ale i charitativní podtext, kdy jsme dneska vybrali 50 tisíc korun, nebo se vybralo na nové háro. Úspěšným dražitelem se stala energetická skupina Seven. Celý výtěžek dražby bude věnován Mosteckému spolku, který pomáhá onkologicky nemocným pacientům.